Město na zastupitelstvu ocenilo 4 ženy, které nedávno zachránily život 4letému chlapci. Historici otevřeli obsah plechové schránky nalezené ve věži hřbitovní kaple v Tyře. Podíváme se, co objevili. Město Třinec získalo v rámci Světového dne seniorů hned 2 ocenění od Moravskoslezské rady seniorů. Dobrý den, vítejte u dalšího magazínu z Třince. Učitelky základní školy na ulici Kaštanové Ilona Hečková, Dana Stašková a vychovatelky Irena Kubiková a Alexandra Kořecová zachránili život 4letému chlapci. Toho jeho maminka přinesla v náručí v bezvědomí cestou do družiny. Jejich statečný čin ocenilo vedení města na posledním zastupitelstvu. 4 ženám, které zachránili život předškoláka, poděkovala starostka města Věra Palkovská. Od zastupitelů města si vysloužili bouřlivý potlesk. Abych vám pravdu řekla, tak jsme tady nechtěli ani jít, protože nám to přišlo jako, že se to nafukuje třeba možná zbytečně. A zase druzí to vidí tak, že prostě je to lidský život, nikdy nevíme, je tam strašně tenká hranice. A tím, že pracujeme ve školství, tak jsme vlastně každý den vystaveni trošku takovému nebezpečí. Taky se třeba mi stalo, že mi hodně tělesné výchovy chlapec, nebo teda dívka spadla z žebřina, vyrazila si dech. Taky bylo třeba začít prostě, protože začala modrat, bylo třeba ji zachránit. Ale jsou to takové věci, které se stávají běžně. My jsme zvykli na nějaké úrazy, odřeniny, případně i zlomeniny se někdy stanou. Ale toto bylo prostě o to horší, že to bylo malé dítě, 4leté, a vůbec jsme nevěděli, co se děje. Já jsem byla první, která mu otevřela ještě v náručí maminky ústa, podívala jsem se, jestli nemá zapadlý jazyk. Zjistili jsme, že jazyk je venku, tak jsme ho hned vzali mamince z náručí, převrátili jsme ho přes koleno. Jedním úderem vypadl knoflík, a dítě stále nedýchalo. Tak paní učitelka nebo paní vychovatelka Kubíková říká, to musíš silně, prostě kdybys měla zlámat žebra. Takže to bylo takové všechno hektické, takže ho prostě bouchala. Mezi tím už jsme potom komunikovali díky telefonátu paní Hečkové se záchrannou službou. Vypadl knoflík nejdříve po úderu, ale když se nenadechoval, tak jsem vzala, protože přece jenom mám větší sílu, takže jsem ho otočila na bříško a začala bouchat dozad, aby, protože tam ještě vypadly nějaké nejspíš zvratky. Otevřel oči a začal prostě, ale pořád ještě byl takový, jako neměl zdravou barvu, ale pak už se to teda naštěstí. Já jsem potom zase rychle běžet, otevřít teda dveře školy, aby se dostali bočním nebo hlavním vchodem, aby prostě co nejdříve záchranáři mohli vstoupit do prostor školy. Ale říkali jsme si, že to už nechceme nikdy zažít a že vlastně jsou to jenom střípky, které jsme si až poté dávali dohromady. A až odjeli vlastně sanitou, tak jsme seděli a začalo s náma vibrovat celé tělo. Maminka stála úplně skoprněla, ona vůbec nevěděla, co má dělat, a vlastně i potom, když jsme dítě předali záchranářům a měli je vlastně odvést, tak ona stála, vůbec nevěděla, já jsem ho nesla na rukou do té sanitky a ona zůstala stát před dveřmi a vůbec nevěděla, že za ní má jít nebo co má dělat. Všechno naštěstí dobře dopadlo. Záchrankyním pak maminka s babičkou přišla do školy poděkovat. V den natáčení naší reportáže o opravě hřbitovní kaple ve čtvrtek 26. října objevili dělníci v její věži zaletovanou plechovou schránku. Hned následující den v pátek 27. přijeli na městský úřad pracovníci Muzea Těšínska, aby odborně schránku otevřeli. V kanceláři tajemnice městského úřadu bylo nabito. Na stole se tu pokoušeli lidé z Muzea Těšínska otevřít dobře zaletovanou plechovou schránku ve velikosti asi 3/4 formátu A4. Nejdříve to nešlo, nakonec se to ale díky nástrojům a mírnému odbornému násilí povedlo. 1924. To, co ve schránce bylo, překvapilo všechny přítomné, odborníky i laiky. Zaletované plechové pouzdro obsahovalo poměrně bohatý soubor nálezů, které by šly rozdělit do 2 chronologických vrstev. Ta starší je z roku 1925. Nachází se zde jak pamětní spis z daného roku 1925. Jehož obsah se týká výstavby daného objektu, tak poměrně zajímavé.
pravý soubor mincí a bankovek z období zhruba od roku 1860 až do roku 1925, přičemž největší část těch platidel pochází z první poloviny 20. let 20. století. Zajímavostí je, a to je poměrně nezvyklé, že se zde nachází nejen místní platidla, to znamená původně rakousko-uherské koruny a zlaté, a pak československé koruny, což by se předpokládalo s ohledem na dobu výstavby 20. leta. Jsou zde i bankovky jiných evropských států, najdeme zde třeba ruské rubly, německé marky, polské marky a spoustu dalších, takže to je poměrně neobvyklé. Kromě těch numizmatických záležitostí jsou zde také dvě fotografie původní evangelické, později polské školy v Tyře. Druhá chronologická vrstva toho nálezu je z roku 1960. Je to pamětní spis psaný psacím strojem, týkající se opravy tohoto objektu v letech 1959 až 1960 a několik fotografií a dalších dokumentů z roku 1960. Je to obrovské překvapení, protože když jsme našli schránku, která se nacházela v polské škole v Oldřichovicích, tak o ní byla zmínka v muzeu. O této schránce nikde zmínka nebyla a přijeli jsme se podívat s kolegy, jak probíhá rekonstrukce kaple, a hodinu, dvě hodinky předtím našli pracovníci firmy, která rekonstruuje tuto kapli, právě v váni nahoře tuto schránku. Takže obrovské překvapení a těšili jsme se dneska, co nakonec té schránce bude. A opravdu pro nás je to třinecký poklad, protože poté, co nám bohužel zhořel gutský kostelík, tak to pro nás má zvlášť ještě větší hodnotu. No a to, co jsme tam našli, ať jsou to mince, tak i písemnosti, tak z toho máme velkou radost. Ta kolekce je poměrně neobvyklá. V obdobných schránkách se většinou nachází jenom několik mincí, tady je jich opravdu těch mincí i papírových platidel nebo bankovek opravdu hodně, což s takovým množstvím jsem se ještě nesetkal za svou praxi. A pro dějiny obce Tyra mají určitě význam jak fotografie, tak i dokumenty. Lidé z muzea poklad zadokumentovali, provedli jeho soupis a na úterním zasedání zastupitelstva předali zpátky do rukou vedení města. Do schránky, která bude v nejbližších dnech umístěna zpátky do věže kaple v Tyře, poputují zřejmě kopie obou dokumentů a taky vzkaz z dnešní doby. Část pokladu by pak měla být k vidění přímo na radnici. V říjnu se nejen v České republice slaví Světový den seniorů a na tento svátek nezapomíná ani město Třinec. Každoročně u této příležitosti připravuje pro penzisty v kině Kosmos zajímavý program. Město Třinec už léta připravuje pro starší generaci nejrůznější program po celý kalendářní rok. Důchodci tak mohou využívat různé aktivizační činnosti. Mezi oblíbené a často navštěvované akce patří kino pro seniory, a tak pro ně v rámci oslav nemohlo být připravené nic jiného než promítání. Naši seniori se mohli těšit na promítání filmu Miluji tě modře. Setkání vždycky v kině máme každým rokem, čili to akce, kterou pravidelně pořádáme, ale letos jsme ji rozšířili. Samozřejmě s tímto dnem souvisí i to, že se snažíme našim seniorům nabízet různé sociální služby, a vlastně ve foaje kina byli zástupci poskytovatelů sociálních služeb, kde seniori se měli možnost seznámit, jaké možnosti v Třinci se tady nabízejí. Tak jak dneska je krásné počasí a důkazem toho, že vlastně i ten podzim může být krásný, tak stejně toto platí pro seniory, že i ten podzim života může být krásný. A my bychom si přáli v Třinci, a nejenom přáli, ale snažíme se učinit vše proto, aby seniorům se v našem městě žilo co nejlépe a hlavně, aby co nejdéle zůstali i aktivní. Práci města vůči starší generaci vidí také Krajská rada seniorů. Ta u příležitosti Dne seniorů ocenila Třinec hned dvakrát. To jedno ocenění Krajská rada seniorů Moravskoslezského kraje vyslovila městu Třinec společenské poděkování za vynikající práci ve prospěch seniorů města. A dále Krajská rada seniorů Moravskoslezského kraje vydala i certifikát dlouhodobě vysoce aktivní seniorské organizaci Klubu seniorů města Třinec. Moc nás to potěšilo a zároveň je to takové povzbuzení.
Takže nejenom Univerzita třetího věku, nejenom gymnázium pro seniory, ale celá řada dalších aktivit. Je to zahrada pro seniory, různé soutěže. To všechno by mělo přispět k tomu, aby se lidem i v tom vyšším věku u nás dobře žilo. Každý měsíc je pro seniory připravený bohatý program, který je vždy vyvěšený na internetových stránkách města. A tak se kdykoliv můžete do těchto aktivit zapojit i vy. Širokou nabídku možností studia na středních školách, ale také prezentaci významných zaměstnavatelů kraje přinesl další ročník trhu vzdělávání a pracovního uplatnění, který se konal 11. října v hale Stars. Na organizaci trhu vzdělávání a pracovního uplatnění se spolupodílela kontaktní pracoviště Úřadu práce ve Frýdku Místku i Třinci a významným partnerem letošního ročníku bylo také samotné město Třinec. Tento rok se bude na Frýdecko-Místecku rozhodovat o svém dalším vzdělání asi 17 žáků 9. tříd. Zahajujeme 22. ročník trhu vzdělávání a pracovního uplatnění, který je určený široké veřejnosti, ale především žákům základních škol, tak aby se mohli co nejlépe informovaně rozhodnout o tom, co budou dále studovat. Na trhu se prezentovalo celkem 55 středních škol, které pocházely nejen z našeho kraje, ale také ze vzdálenějších regionů. My se tedy pokoušíme, aby ty obory byly průřezově co nejširší, tak aby všichni se mohli co nejvíce rozhodnout, ale samozřejmě převažují technické obory. Důležité je to, aby rozhodnutí mladých lidí pro jejich budoucnost bylo co nejvíce odpovídající potřebám trhu práce. Současná situace na trhu práce je výborná. Můžeme ale nicméně očekávat, že přijde zase období, kdy na trhu práce bude málo pracovních příležitostí a tam se právě ukáže to, kdo si zvolil dobré vzdělání. Každá z prezentovaných středních škol se snažila upoutat potenciální studenty jiným způsobem. Například střední zdravotnická škola ve Frýdku Místku zajišťovala na celé akci nejen první pomoc, ale nabízela návštěvníkům také zajímavý program. Návštěvníci si mohou vyzkoušet na praktickém modelu části těla, které si mohou přiřadit na to správné místo a ještě mají takový specifický úkol, jeden orgán nám tam chybí a oni mají za úkol uhodnout, o který orgán se jedná. Nicméně máme tady ještě simulátor stáří, což je velmi taková důležitá pomůcka, kterou uplatňujeme jak ve výuce, ale taky v praxi, aby zjistili, jakým způsobem se vlastně ti seniori cítí, když mají omezení, ať už pohybu v rámci páteře, kloubního omezení. To střední škola z Havířova se zaměřením na elektrotechniku a strojírenství lákala budoucí studenty na vlastnoručně vyrobené roboty. Vzhledem k tomu, že naše škola nabízí obor elektrotechnik, který může mít zaměření na výpočetní techniku, po případě obecně tedy informační technologie, po případě obnovitelné zdroje energií, které jsou velmi populární a budou určitě pro budoucnost, tak nabízíme tedy ukázku robotů, které naši žáci se učí programovat. Je to taková hravější forma a samozřejmě potom pro budoucnost určitě důležité vzhledem k tomu, že takovýmto způsobem se programují mnohé stroje. Na trhu se již tradičně prezentovali také zaměstnavatelé z našeho kraje. Celkem jich zde mělo stánek 12. Jsou to tradiční firmy z regionu, ať už Třinecké železárny, strojírny, ale i třeba firma Hamrozy a podobně. Každý rok se ten zájem těch zaměstnavatelů zvyšuje právě proto, že mohou už i tady oslovit budoucí své zaměstnance. Novinkou letošního trhu vzdělávání a pracovního uplatnění byla soutěž Univerzální machr, která byla na této akci oficiálně zahájena. Je to soutěž pro žáky 9. tříd a zapojili jsme se s úřadem práce, s městem Třinec, ještě další tři firmy a vymysleli jsme trošku pro žáky takové soutěže, které je procvičí a prověří jejich řemeslný um. Pro žáky 9. tříd z Třinecka a Jablunkovska jsou připraveny hned tři soutěže. Jedna se týká instalatérství, takže žáci budou z měděných trubek tvořit 3D objekty. Budou pracovat na čas, ale budou mít šanci si to trochu vyzkoušet. Další se týká obrábění. Firma, která tuto soutěž pořádá, koupila speciální zařízení pro školy, takové
miniaturní obráběcí zařízení, na kterých žáci můžou vytvořit nějaké předměty ze dřeva. A třetí soutěž vyhlásili Třinecké železárny a ta spočívá v tom, že žáci budou moci z libovolného předmětu, z libovolné stavebnice, z toho, co si vymyslí, co jim jejich kreativita dovolí, vyberou si jedno ze zařízení, třeba válcovnu, pánev na ocelárně, dopravníkový pás nebo třeba jednoduchý jeřáb, který si myslím, že zvládne i dítě v mateřské školce z nějaké dobré stavebnice. Na vítěz jednotlivých soutěží budou čekat hodnotné ceny. Město Třinec oznamuje, že ve středu 8. listopadu se uskuteční další z pravidelných setkání vedení města s občany, tentokrát v Gutech. Setkání proběhne od 15.30 v domě PZKO v Gutech. Součástí hovoru s občany budou informace o aktuálních otázkách rozvoje města a lidé budou moci přednést v diskuzi své konkrétní náměty, připomínky a požadavky na městské zastupitelstvo a městský úřad. Ze společenské části magazínu je to, milí přátelé, vše. Počkejte si ale ještě na sport a bystřický report. Na viděnou.